Přeju pěkný večer. Jelikož na první povídku ze své knihy Pavla Dorotka Les Vysočin mám už ochrannou známku, takže by mi ji teoreticky nikdo nemohl ukrást, jelikož by to bylo soudně pak, tak jsem se rozhodl, že jednu ukázku přece jenom bude teda jediná, tak vás to snad navnadí. První povídka se jmenuje Svádním Renatu. Takže můžu začít. Renatu jsem poznal v září roku 2011. Bylo to však až druhé setkání, které mě s Renatou zblížilo. To se odehrálo 14. prosince téhož roku. Venku tehdy bylo mrazivé počasí, však také není se čemu divit. Do Vánoc bývalo pouhých 10 dní. Seděli jsme tehdy v jedné třeské hospůdce, kam jsem Renatu i s kamarádem Jiřím pozval. Netrvalo však dlouho a kamarád Jiří z hospůdky odešel, tudíž jsme s Renatou zůstali bez jeho přítomnosti. Jen já a Renata. Jen dva lidé, kteří v sobě našli zalíbení. A to i přesto, že byli oba v té době zadaní. I přesto bylo zřejmé, jak moc se jeden druhému líbí. Čím více jsme si s Renatou v hospůdce povídali, tím více jsem ji chtěl získat. A ona to věděla. Musela. Viděl jsem to v jejich očích. Čím více jsme tam byli spolu, tím více jsme zapomínali na naše partnery. Pravda, v mém případě to byl poměr se starší ženou, co žila odděleně s manželem. Ale to v tu chvíli bylo úplně jedno, protože když jsem Renatě začal skládat lichotky o tom, jak je krásná, jak mě učarovala, byla v tu chvíli zřejmá jedna věc, že to nepotrvá dlouho a začnem se té hospůdce s Renatou líbat. A to tak bláznivě a silně, že zapomenem téměř na okolní svět. Mezitím se den chýlil ke svému večeru. Venku mezitím začalo sněžit, což ještě více dodalo romantickou atmosféru. Ať jsme seděli vevnitř v hospůdce, tak jsme ven viděli. A tak netrvalo to dlouho a začal jsem Renatu líbat. Nejprve opatrně, ale pak silně a vášnivě. Bylo to nádherné a ještě krásnější bylo, když mě Renata polibky oplácela. Také vášnivě a silně. Ten moment v té hospůdce, tak vlastně začal náš vztah, který pak bude trvat téměř 2 roky, neboť Renata se rozejde s přítelem a také já ukončím své milostné pletky s onou starší ženou, o které už byla v povídce zmínka.